Takže já jsem moc ráda, že jste přišli, vítám vás tady na našem semináři, který vlastně spadá do cyklu Mýty o Sýrii. Já bych poprosila pana poslance Jaroslava Holíka, aby byl tak hodný a uvedl seminář. Takže vážené dámy, vážení pánové, pokud v současné době uslyšíme slovo Sýrie, vyvolává to ve společnosti hodně protichůdné názory. Jedni vidí Sýrii jako zemi, kterou ovládá radikální islamismus, odkud do Evropy proudí statisíce migrantů. Jiní ji vidí jako nejcivilizovanější zemi z arabského světa. Stejně tak někteří lidé považují Bašara Asada za tyrana a diktátora, jiní oceňují jeho evropské vzdělání, rázný postup v řešení složitých situací a náboženské situace také. Jaká je skutečnost? To je velmi těžké vyhodnotit. A já doufám, že tento seminář nám pomůže vnést do této situace alespoň paprsek světla. Já ještě omlouvám se, než Tomio začne mluvit. Já bych vám ráda, když všichni máte před sebou vlastně program toho jednání, ráda bych zde uvítala naše milé hosty, tedy našeho vlastně patrona Tomia Okamuru, předsedu SPD. Další člověk, který sedí po mé levici, to je pan doktor Nek Kmoníček, který bude přednášet na téma, čemu věří islámský stát. Předpokládám, že kromě toho, že to bude velmi zajímavé, že je to rozbor teologického názoru špiček islámského státu, takže to tradičně pojme s jeho vlastním humorem. A pak, když to téma dovolí. Když to téma dovolí, ano. Ráda bych uvítala také paní docentku Švihlíkovou, která se bude zabývat ropným faktorem a rolí OPEC. Pak je tu pan Martin Koller, vojenský analytik, taky určitě všichni znáte, který se bude zabývat Sýrií a islamizací. Po pravé straně mám pana docenta, proroka, ano. A je tady také pan doktor Zbořil, kterého momentálně, Zbořil, který má rovněž velmi zajímavé téma informační chudoba nezúčastněných. Jinak pan docent Prorok bude hovořit o strategických cílech jednotlivých subjektů konfliktu v Sýrii. Omlouvá se pan generál Šandor z důvodu zdravotního stavu, takže se bohužel omluvil. A já myslím, že můžeme přikročit k pořadu jednání, takže poprosím o slovo Tomia Okamuru. Dámy a pánové, vážení hosté, dovolte mi dnes zahájit zřejmě první hlubší debatu o Sýrii na parlamentní půdě. A je třeba říct, že mlčení a očividné lhaní o kořenech války v Sýrii je nadaleko větší a celoevropskou debatu. Válka v Sýrii spolu s událostmi na Ukrajině ukázala v plné nahotě skutečný svět, ve kterém žijeme. Zjistili jsme, že svět, který jsme si my, Evropané, vysnili, svět demokracie se svobodou slova, svět evropské humanity neexistuje. Procitli jsme a zjistili, že muslimští džihadisté nejsou mimozemšťané z Marsu, ale lidé, které stvořili a vyzbrojili naši spojenci. Vahábisty do Sýrie za těžké peníze naverbovali společně Západ a proamerické diktatury z Perského zálivu, aby zničili další stabilní zemi, která měla tu smůlu, že vedla zahraniční politiku nezávislou na Washingtonu. Jsem laik v zahraniční politice a naši hosté nám podají daleko přesnější informace. A proto pokud alespoň letmo zmíním některá fakta, činím tak proto, abych ukázal, že alespoň část české politické scény přestala vidět skrze zkreslené brýle americké lobby. Také jsme si vědomi, že nejde jen o Sýrii,
Občanskou válku v Sýrii vyvolaly Spojené státy, stejně jako kdysi vyvolávaly války a puče po celé Latinské Americe, v Africe a na Blízkém východě. Tak jako jinde dříve američtí lobbysté poslali do Sýrie nejprve PR agentury a nejrůznější svoje příspěvkové organizace, aby se spojili s místní islamistickou opozicí a zorganizovali proti prezidentu Asadovi první velké demonstrace a kampaně. Když to nepomohlo, rozmístili mezi demonstrující najaté ozbrojence a na střechy ostřelovače, kteří začali střílet na policii i demonstranty. První mrtví byli rozbuškou občanské války a přes hranice s Tureckem se začaly valit v úvozovkách bojové oddíly osvobozenecké armády tvořené najatými islamistickými radikály. Pochopitelně bylo třeba vyprovokovat světovou veřejnost a z prezidenta Asada udělat dalšího Saddáma Husajna, a tak si mnozí vzpomeneme, jak svět ohromily chemické útoky sarinem proti civilnímu obyvatelstvu. V zápětí byl bez jakýchkoliv důkazů z útoku obviněn prezident Asad. České noviny psaly, že podle Francie a Spojených států ze zprávy OSN jasně vyplývá, že viníkem masakru civilistů jsou vládní vojáci. A to v čase, kdy americká tajná služba NGIC věděla a nakonec potvrdila, že za výrobou sarinu pro Sýrii stojí teroristická skupina Al-Qaida. Ta jedovatý plyn převážela k našemu v úvozovkách spojenci z NATO do Turecka pro potřeby syrských rebelů z fronty Al-Nusra. Náš v úvozovkách spojenec v NATO Turecko od počátku vsadil na podporu rebelů s tím, že ti rychle zvítězí a umožní pak za odměnu Ankaře větší slovo v post-asadovské Sýrii. Turecko jako člen NATO otevřeně vojensky napadlo území cizího státu. Já bych zmínil město arménských křesťanů v Sýrii Kasab, kde byl útok veden za aktivní spolupráce Turecka, včetně jeho tanků a transportérů a dělostřelectva. A samozřejmě hosté ze Sýrie asi vyjmenují mnoho podobných případů. Sestřelení ruského letounu nad syrským územím ve spolupráci s Američany pak bylo vyvrcholením plánu, který si netroufám domyslet. Pokud by Rusko zareagovalo tak agresivně, jako si počínají Američané z Turky, tak dnes už možná je na místech, kde sedíme, jen jaderná poušť. A důvodem konce naší civilizace by bylo jen to, že jsme připustili, aby naši politici aktivně vyvolávali války, že jsme byli hluší a slepí a nechali se obelhávat. A proto je strašně důležité jít po kořenech věci. A proto jsem rád a děkuji hlavní organizátorce paní Radce Zemanové za organizaci tohoto semináře, abychom se ptali na souvislosti a odhalovali je veřejnosti. A děkuji i vám všem hostům, kteří jste přišli a kteří určitě z tohoto pohledu podáte další informace a názory. Ty války mocenským elitám prochází proto, že umí veřejnost na celém světě skvěle obelhávat a manipulovat. Žil jsem v iluzi od nějaké evropské demokracii, kterou jsme si u nás v České republice prosadili před pár desítkami let. Ta iluze je pryč a pro nás by to mělo znamenat jediné. Svoboda ani demokracie nikdy nezvítězí naplno ani natrvalo, ale vždy má smysl o ní bojovat. Přeji syrskému lidu, ať je jakéhokoliv vyznání, v prvé řadě mír a potom dobrou vůli spolu v míru žít a obnovit náboženskou i občanskou toleranci, kterou dnes proti islamistickým radikálům hájí vláda Syrské arabské republiky. Doufám, že Česká republika bude na maximum pomáhat při obnově nejkrásnější perly Středního východu Sýrii. Nám pak přeji, abychom nepodporovali války, vraždění a takzvané humanitární bombardování jen proto, že si někdo z Washingtonu zaplatí slušnou PR kampaň. Děkuji za pozornost. Já děkuji Tomio Okamurovi a přejdeme dnes vlastně k prvnímu politologickému průzkumu této problematiky pana profesora Krejčího, aby byl tak hodný a řekl nám jako politolog, co je to Sýrie vlastně a geopolitika Blízkého východu, v jakém stavu se nachází a jak teď stojí na tom. Dámy a pánové, kolegyně a kolegové, dovolím si poděkovat organizátorům, i když původní dohoda zněla, že já budu hovořit o geopolitickém kontextu syrského konfliktu. Mám výhodu, že mluvím první, takže můžu ztratit čas na to, že provedu určitou rekapitulaci situace. Takže občanská válka v Sýrii začíná v březnu roku 11,
Když se podíváte do současných dostupných statistik v OSN, vidíte, že zatím jsou ztráty na životech přibližně 450 000 mrtvých. Některé odhady jdou ještě výš. Odhady, pokud jde o běžence, se pohybují od 4 do 7 milionů, podle toho, jestli počítáte vnitřní a nebo jenom zahraniční běžence. Válka jako občanská začala zvláštním způsobem, to všichni znáte, jako kontext takzvaného arabského jara a bohužel přežila i arabskou zimu. Ta současná etapa měla vlastně dva důležité stupně. Tím prvním bylo zahájení aktivity koalice vedenou Američany, to jsme v polovině v srpnu roku 2014. Ruská vojenská aktivita začala v září roku minulého. Když se podíváme porovnáme si tyto dvě aktivity, tak vidíme, že během amerického bombardování pozic v Sýrii, bombardování, které je mimo kontext mezinárodního práva, protože není spojeno s pozváním ze strany oficiální syrské vlády, tak během tohoto bombardování se území Islámského státu rozšířilo z 30 na 70% syrského území. Ruský vstup byl dramatičtější. V současné době můžeme přepočítat počty vzletů ruských letadel, a to jak z území Ruska, tak z území Sýrie, přibližně na 6 000. Zasaženo bylo přibližně 7600 cílů. Tyto aktivity ruského letectva jsou spojeny s aktivizací pozemních sil syrské armády a ta aktivizace během několika posledních týdnů dosáhla úrovně, že si toho dokonce museli všimnout i svobodní novináři v České televizi. Takže tohle je ta základní, řekněme, vojenská matematika bez velké prognózy. Co nás všechny nejvíc trápí, pro Boha, proč vlastně? Proč? Když budeme politicky korektní a budeme se držet slovníku, který je obvyklý v západních zemích, když si vezmeme například nejnovější čísla časopisu Foreign Affairs, tak v souvislosti s ruskou angažovaností v Sýrii tam mluví i o intervenci, mluví se tam samozřejmě o válce Ruska proti Gruzii, o ruské destabilizaci Ukrajiny a středního východu. To znamená, jaké jsou vlastně motivy ruského vstupu do syrské války. Ten vstup je strašně důležitý, protože nejen já, ale asi většina z nás přítomných vnímají syrskou válku jako takzvanou proxy war, to znamená válku v zastoupení. Válku, kde si rukama Syřanů skřížili meče i velmoci. Říkám záměrně i, protože nejsou to jenom velmoci a ten syrský konflikt má samozřejmě i své vlastní domácí kořeny. To znamená, když se podíváte třeba na ten poslední číslo Foreign Affairs, tak základní zdůvodnění ruského vstupu do Sýrie je spojeno s tím, že Rusové chtějí získat lepší postavení na Blízkém východě. Takže podívejme se do diplomatického kalendáře Moskvy za loňský rok. V loni navštívilo Moskvu, když to vezmu relativně po pořádku, egyptský prezident, izraelský premiér, byl tam jordánský král, turecký prezident otvíral největší evropskou mešitu v Moskvě, byl tam kuvajský i šejk, ale byl tam i nejvyšší představitel arabských emirátů. Jestli se něco zhoršilo pro ruskou diplomacii, tak vstupem v září letadel, tak je to postavení na středním východu. No. Saudská Arábie, když byl král v Moskvě, slíbila Moskvě 10 miliard investic do zemědělství. Měla to být největší jednorázová investice v Rusku, zvláště cena v době sankcí. Všichni víte, co stálo Rusko, ono se střelení letadla
tureckým letadlem. Jaderná elektrárna v Turecku, kterou stavěli Rusové, končí, plynovod Modrý potok, turecký potok dneska už končí, bezvízový styk, stavebnictví turecké v Rusku. Prostě těch ztrát je strašně moc. Dá se říct, že, nebo říká se, že Rusové si podporou šíitské vlády v Damašku zajišťují dobré vztahy s Iránem. Když se podíváte na ruskou politiku vůči Iránu, zase zůstanete na rozkladce, protože ruská politika důsledně bojovala za návrat Iránu do mezinárodních vztahů v plné hodnotě, což mimo jiné znamená návrat 500 000 barelů ropy denně na trh, jinými slovy obrovské ztráty pro Rusko. No? Říct jednoduše, že Rusové si posilují pozice na Blízkém východě tím, že vstoupili do války v Sýrii přímo, je podle mého názoru zcela chybné a jenom propagandistické. Ty důvody jsou mnohem složitější a mnohem jednodušší. Ten jednodušší důvod podle mého názoru je spojen s tím, že v současné chvíli v řadách takzvaného islámského státu, v řadách bojovníků takzvaného islámského státu je 4 000 bojovníků ze zemí postsovětského prostoru. Tito bojovníci, také ruská rozvědka o tom mluvila minulý týden, tyto bojovníci v případě vítězství určitě ponesou praporce černé revoluce i na území přinejmenších muslimských oblastí v Rusku. To je problém zcela jednoznačně. Celá střední Asie, až směrem na Xinjiang do Ujgurské autonomní republiky v Číně, ta je ohrožena případným úspěchem islámského státu. Druhý problém je spojený s tím, že Rusko muselo říct, my jsme zpátky ve světové politice. Tento faktor se vnímá zpravidla v duchu té korektní češtiny, která překládá americké fráze, se vnímá jako ukazování svalu, vytahování se Ruska na ostatní část světa. Problém je v tom, že není-li vytvořena ve světové politice rovnováha, ten, kdo je na vrchu, má tendenci chovat se voluntaristicky. To znamená myslet si, že jeho vůle, opřená například o vojenskou sílu, může dosáhnout cokoliv. Tím se dostáváme k otázce, co vlastně sledují Američané v Sýrii. Protože všichni víme, když se podíváme třeba na ten jazyk Foreign Affairs, tak zjistíte, že ruská intervence je spojená s americkou pomocí opozici. Ano? Ten jazyk vám jasně naznačuje, že domnívat se, že politologie je neutrální věda, že novináři jsou od toho, aby odhalovali pravdu, tak tato pozice je zcela naivní. Ale zpět, co vlastně Američané sledují tím, že spolu s Francií nastartovali občanskou válku v roce 11. Odpověď na tuto otázku je samozřejmě obtížná, protože my nikdo z nás nevidíme do hlavy těch, kdo skutečně rozhodoval. Já se osobně dokonce domnívám, že chceme-li porozumět motivaci americké zahraniční politiky, nestačí nám ani texty, ani vědomí, ale musíme si šáhnout do nevědomí jednotlivých státníků. Podívejte se mnou na seznam amerických intervencí po skončení studené války. Mám teď na mysli ryze vojenské intervence. Takže 99. rok Jugoslávie. Pak tu máme 3. rok Irák, pak tu máme 11. rok Libye a Sýrie. Co tyto státy mají vlastně společného? Co mají společného? Představují do značné míry alternativu liberálnímu uspořádání. V jakém slova smyslu? Zjednodušeně řečeno, Jugoslávie byla poslední socialistická země v Evropě. Socialistická v tom smyslu, že stát
shromažďoval části zisku z národního bohatství, myšleno suroviny, myšleno ekonomiku obecně, a to přerozdělal ve prospěch z liberálního hlediska úplně zbytečných lidí. Ve prospěch důchodců, ve prospěch zdravotnictví, peníze, které jinak by přece mnohem lépe mohly užít politické elity. Zdá se vám to nesmyslné? Proč teda do seznamu zemí, kde hájíme demokracii, nejsou zahrnuty třeba islámské monarchie? Islámské monarchie. Jsou do tohoto seznamu zahrnuty v podstatě jenom sekulární režimy. Jenom sekulární režimy. Basistické strany, které vládly v Iráku a v Sýrii, Džamahírie v Libyi. Ať se nám líbí ty režimy nebo ne, teď já nehodnotím. Tento seznam zemí, na které byla použita demokratizace prostřednictvím bombardovacího letectva, tento seznam zahrnuje státy, které jsou výjimečné jenom tímto způsobem. Těžko najdeme jiné kritérium. Nikdy jsem to takhle nečetl v americkém tisku. Proto mluvím o nevědomí. Co jsme četli v americkém tisku a amerických vojenských strategií, to je koncepce změny režimu. Už za Condoleezza Riceové, kdy se stala z poradkyně pro otázky národní bezpečnosti ministryní zahraničních věcí, byla přijata oficiální doktrína Spojených států, která orientovala zahraniční politiku na změny režimů, to znamená na barevné revoluce. S příchodem Obamy jsme očekávali dramatickou změnu, restart vztahu k Rusku a očekávali jsme také v souvislosti tím, že americké zpravodajské agentury ve svých analýzách signalizovaly přechod k multipolárnímu světu. Očekávali jsme, že Obama tuto politiku nějakým způsobem zlikviduje, změny režimu. Ve skutečnosti takzvaně upgrade. Klasická barevná revoluce typu oranžové revoluce se na ulicích, kde to bylo vlastně, v Tunisu, na ulici Tunisu doplnila používání střelných zbraní. Poprvé se nám tam objevili snajpři, kteří střílejí nejen do manifestantů, ale i do policistů. Totež se nám zopakovalo v Benghází, totež se nám zopakovalo v Káhiře, totež jsme měli v Damašku, totež jsme měli v Kyjevě. Máme tu upgrade směřující k používání násilí. Dalším upgradem je přímý vstup vojsk NATO nebo států NATO do konfliktu. To je poprvé libýský konflikt a podruhé to byla příprava intervence v souvislosti s tím, co pan poslanec říkal, v souvislosti s chemickými zbraněmi, vojenský vstup do Sýrie. Tehdy poprvé řeklo Rusko, je třeba se zastavit. 100krát, 1000krát nejrůznější analytici, ale i diplomaté z Číny, z Ruska, z Indie říkali západním politikům, nadužíváte sílu, doplatíte na to. To je ten problém. Nejde o to být protiamerický. Jde o to být proamerický tak, aby to pomáhalo lidu Spojených států a ne chybujícím politickým elitám. Já to řeknu možná trošinku srozumitelněji, omlouvám se Ilonce, že ji zaběhnu do toho ropného zmatku, který souvisí se syrskou krizí. Všimněte si, že v souvislosti s poklesem ropy jsme všichni hledali, kdo je vlastně zatím, kdo to inicioval. Chvilku jsme se domnívali Spojené státy, chvilku Saudská Arábie, Spojené státy proto, aby stížili situaci v Rusku. Saudská Arábie, aby si stížila situaci v Rusku a ve Spojených státech. Co se ale stalo? Ať to motivoval, kdo to motivoval, výsledkem je chaos, který pak nezvládá nikdo. A to je přesně to, co se nám děje v reálné politice. V reálné politice. My dneska sledujeme jako klíčový konflikt Sýrii. Je to zcela oprávněné. Je to konflikt, který si nás bezprostředně týká, protože tak jako u Madridu se dneska u Damašku bojuje i za Prahu.
A to v přeneseném slova smyslu i v nepřeneseném, protože základ migrační vlny je válka v Sýrii. Nejen proto, že se vytvořily spousty běženců ze Sýrie, ale protože Sýrie přijímala miliony uprchlíků z jiné války, z irácké války. Ano? To znamená, tady se otevřel kotel. Proč o tom mluvím? Když se podíváte na migrační vlnu, tak vidíte, že ona se zvedla přibližně 2 roky předtím, než to evropská politická elita zaznamenala. 2 roky před únorem loňského roku statistiky jasně hlásily, že se nám zvedá migrace. Že ji začíná Turecko podporovat, Bodeď by ji nepodporovalo, když vinou západních mocností má na svém území 3-4 roky několik milionů migrantů a nikdo jim nepomáhá. Proč by to nepodporovali? To by byli hloupí, kdyby to nepodporovali. Teď už si vynutili 3 miliardy euro, které měly přijít před 2 lety. Ale ještě dřív mělo přijít zastavení vlastní války. Ale teď mi jde o ty 2 roky zpoždění, než politickým elitám došlo, kde je skutečný problém. Ten skutečný problém kolem Sýrie je skryt úplně jinde. Nejsou to ropovody, plynovody. Ten problém je v tom, že zahraniční politika přetěžuje mocenský potenciál západních zemí. Řekl jsem to velmi nesrozumitelně. Stanovené politické cíle, a to nejen v Sýrii, ale i na Ukrajině a na celém Středním východě a Severní Africe, stanovené politické síly jsou za možnostmi, za kapacitami všech západních zemí. V současné době vládní dluh nebo federální dluh Spojených států je 19 bilionů dolarů. Celkový dluh Spojených států je 70 bilionů dolarů. Od srpna minulého roku všechny burzy hlásí propady indexu. Dneska ráno, když jste se dívali na švýcarského Credit Bank, 9% meziroční propad. No. Na co sáhnete v západní ekonomice, tam se propadá. A do toho chcete miliardové investice na válku. To je úplný nesmysl. Do toho chcete sankce proti Rusku. Základní statistiky říkají, že sankce proti Rusku jsou 0,6% EU ekonomiky. Na první pohled strašně málo, v reálu je to 400 000 pracovních míst v Německu. 400 000 pracovních míst v Německu, ale to podstatné je ještě v něčem jiným. Ty politické elity západní, naše politické elity, já se z toho nějak nevyvinuji, my patříme k západu, jejich chyby spadají nám na hlavu, proto to chceme změnit, ne proto, že bychom měli nějaké hyperpředsudky, ty taky samozřejmě máme, ale ne takhle. Jsme tu doma a to, co oni předvádějí v současné chvíli v ekonomice, jestli bude lineárně vývoj na burzovních trzích, na komoditních trzích, tak, jak jde, do 3 měsíců tu máme ekonomický kolaps mnohem horší, než je rok 8. Podívejte se, co dělá Rusko za poslední rok. Nebo takhle, od roku 14, kdy byly zavedeny v březnu sankce, tehdy stál dolar 33,7 rubla. V lednu stál dolar 84,5. To máme 2,5krát víc. Ruská ekonomika loni při lineárním vývoji měla růst přes 3%, v reálu o 3% klesla. V téhle situaci Rusové loni nakoupili 200 tun zlata. Když se podíváte na zlatou burzu v Šanghaji a podíváte se na zlatou burzu v New Yorku, vidíte, že ta čínská, to jsou 100násobky víc rezerv, než má západní. Tady se odehraje ten klíčový boj a teď když to budeme vnímat jako válku, tak jsme předem prohráli. Když to budeme brát jako kooperační snahu zachránit tuhle fázi globálního vývoje, když to budeme brát jako úkol, který je stejně důležitý pro Spojené státy, pro Čínu a pro Rusko, tak je to řešitelné. Jestliže budeme pokračovat v konfliktech, jako je Sýrie, zcela nevybíravě, zcela cynicky podporované novináři a médii,
a nebudeme vidět ty konfliktní souvislosti, tak prohraje a bude to velmi špatný rok. Rok opice, rok chaosu. Děkuji. Takže přejdeme k dalšímu bodu a to je právě pan Martin Koller, který, jak již řekl, se ujme záležitosti i těch zpravodajských služeb. Myslím, že to je téma nesmírně zajímavé a vlastně ty zpravodajské služby jsou v základu všech těch problémů, na které potom lidstvo naráží. No, já se obávám, že oni nejsou tak úplně základem toho problému. Především bych začal tím, že asi patřím k lidem, kteří mají nejdelší praxi v tamním regionu s výjimkou teda těch, kteří se tam narodili a žijí tam. Já jsem tam absolvoval zvláštní misi, plus jsem tam vykonával řadu cest, i když nikoliv do Sýrie, byl jsem v Kuvajtu, fungoval jsem v Iráku, byl jsem opakovaně v dalších zemích a byl jsem opakovaně v Izraeli. Díky tomu jsem si tam udělal hlavně osobní známé, protože je velký rozdíl, jestli tam jedete jako turista nebo nějakou několikadenní misi nebo výlet, nejlépe teda oficiální, kde vám samozřejmě ukážou Potěmkinovu vesnici, nebo jestli teda žijete v reálu a vyrážíte v noci do Basry, jako jsem to dělal já. Zjistil jsem jednu základní věc. Islamizace není otázka jenom Sýrie, islamizace je obrovský problém dlouhodobého charakteru. Za druhé, řekněme si to zcela na rovinu, kolik z nás by zajímala Sýrie, kdyby nebylo islamizace a tažení islámu na Evropu? Většina našich lidí by říkala, ano, válka někde na konci světa, může nám být ukradena, ať se tam třeba sežerou. Jenomže ve chvíli, kdy tato válka má dopad na nás, tak se mnozí začínají probouzet a začínají také používat vlastní mozek, což je paráda, protože ti ostatní, ti místo mozku používají Českou televizi a podobná média, která je označována mimochodem i v Německu teda za nejprolhanější televizi v Evropě. Já bych připomněl krásnou figurínu několika metrovou, kterou nesli demonstranti kdesi v Drážďanech, a to tam byl polonahý strýc sám s tím jeho klasickým kloboukem. Z análního otvoru mu čouhala paní Merkelová a na kýtě tohoto strýce sama byl krásný velký nápis Česká televize. Dokonce to bylo i bezchybně česky, tak takhle se dívají na Českou televizi v Německu. No, vrátil bych se k té vlastní praxi. Především jsem sledoval názory lidí v Iráku. Já jsem tam vlastně byl původně za jinými úkoly a měl jsem působit v podstatě v rámci velitelství CPA, což bylo vlastně okupační správa, která byla nejhorší katastrofou, která mohla Irák postihnout, protože Spojené státy udělaly dvě zásadní chyby. Jedna z těchto chyb byla v tom, že podpořili irácké šíity. Přitom šíité jsou, jak známo, agresivnější skupina muslimů, která odvíjí teda své myšlení od Alího a tak dále. Druhá chyba tohoto byla v tom, že poslali do Iráku druho- a třetiřadé rádoby odborníky, kteří místo, aby vycházeli z objektivní reality v prostoru, tak tam přinášeli učebnicové příručky jak politruci z černých baronů. Výsledek byl zcela evidentní. Já jsem viděl situaci v Basře, že tam byl starosta. Starosta byl oblíbený, všichni ho uznávali. Poté, co CPA zjistila, že starosta mluví rusky, tak ho vyhodili a dali tam nějakého pitomce, který se tvářil jako bojovník proti Saddamu Husajnovi. A takovýchto akcí jsme tam viděli plno. Výsledný efekt byl jaký? Za prvé, byly tam dlouhodobě otevřené hranice, přes které naprosto běžně pronikaly ozbrojené iránské jednotky. Já jsem je osobně zažil dvakrát v noci. Viděl jsem nákladáky plné jednotně ozbrojených jedinců v černých uniformách na hlavě kafie, tak jsem se ptal svých známých obchodníků. No a ty mi říkali, to jsou Iránci. A říkám, co tu dělají? No tady běžně operují a kradou a unášejí děti. Takže to se tam dělo v době, kdy tedy zvítězila armáda Spojených států a spojenců a bylo to naprosto standardní. Zažil jsem situaci, kdy tam Iráčané v palbou rozehnali bandy Iránců, kteří se snažili unést dítě. Samozřejmě, jestliže další chyba byla, že CPA, která podpořila úspěšně teroristy z Iránu, tak zároveň utlačovala zcela hloupým způsobem opět
tamní sunity, kteří byli převážně příslušníky armády a policie. Já jsem psal několik zpráv na téma, že tito lidé by měli být použiti na obranu proti Iránu, že by z nich měly být postaveny stíhací prapory a vůbec tu hranici proti teroristům uzavřít. Nikdo mi ani neodpověděl. Výsledek je logický. Ti lidé ztratili práci, neměli z čeho žít a byli objektem teroru vlastně svých muslimských bratrů. Naprosto logicky došlo k tomu, že přešli na stranu teroristů. Dneska z nich máme vlastně to odborné jádro islámského státu, je to ostuda, tedy především naprosto hloupé, opakuju, hloupé americké politiky. A od toho všeho se odvíjí další věci, to je ta dlouhodobá islamizace. Všichni asi víme, že se opírá o salafismus a tak dále, nějakého Al-Qutba a podobné exotické tvůrce něčeho, co můžeme klidně přirovnat k nacismu, protože jak nacisté se snažili být nadřazení a terorizovali a pobíjeli rasy, které se jim nelíbily, no tak to tež dnes vidíme vlastně u teroristů v islámském státě. A nakonec i některých těch, kteří přišli do Evropy. To jsou lidé, kteří se cítí nadřazení jenom proto, že vyznávají určitou formu islámu a jsou kvůli tomu schopni zabíjet vlastně lidi, kteří jim nic neudělali. A když se podíváme dále, tak zjistíme, že tito lidé dnes dělají to, na co jsem upozorňoval v roce 1997 ve své zprávě tehdejšímu šéfu braně bezpečnostního výboru Grossovi, že v Palestině je dnes, už tehdy byla situace, kdy už vůbec nešlo o nějaký národní boj proti Izraeli. Šlo tam o obyčejný islámský terorismus a dneska ho tam vidíme v daleko ostřejší praxi. Tak, tu dlouhodobou islamizaci jsem zažil především za své mise v Kuvajtu, ale částečně i v Iráku. S údivem jsem poslouchal tamní občany, já jsem měl to štěstí, že jsem se tam dostal i do rodin. A najednou jsem se dozvěděl, že 10 let před mojí misí, která tedy končila v roce 2004, v Iráku chodily holky v krátkých sukních, v krátkých rukávech a s volnými vlasy. V době, kdy jsem tam byl já, tak už tam nic takového nebylo ani zdaleka možné. A takovýto vývoj tam postupuje v podstatě již zhruba 15-20 let v různých zemích. Musíme si tedy uvědomit, že tady máme problém, kdy především muslimské bratrstvo, protože to je ideová základna, která nakonec vítězila v Egyptě a která ten teror řídí, vytvořilo situaci, že dostala pod svoji ideovou kontrolu část muslimů. A to je naprostá katastrofa, to je stejný vývoj, jako byl v Německu, kdy Hitler dostal pod svoji kontrolu část vzdělaného německého národa a ti se pak chovali jako naprostí primitivové. Zde opravdu vidím paralelu v tom, že salafistický islám je podobný jako nacismus. Rozdíly jsou minimální. K tomu přistoupilo několik dalších problémových faktorů. Jsou to turecké ambice. Řekněme si na rovinu, Turecko dlouhodobě směřuje k obnovení Osmanské říše. Co byla Osmanská říše, si může každý přečíst, nejlépe teda ve starších publikacích, které nepodlézají Ankaře. A vidíme, že to byl teroristický stát, který vnucoval jak okolním arabským zemím svoje názory. Nakonec Osmanská říše se projevovala vražděním lidí od Saúdské Arábie až po Sýrii. A jak se chovali Osmané v Evropě, víme všichni. Nakonec řada států na Balkáně byla šťastná, že s pomocí bývalého Ruska se jim podařilo osvobodit od tureckého teroru. Turci dodnes v zemích na Balkáně nemají dobrou pověst a není se čemu divit. Dále jsou to iránské ambice. Ať se to komu líbí nebo ne, Irán je šíitský stát, který dlouhodobě podporoval islámský terorismus, dokonce dávno před vznikem jakéhosi účelově vyrobeného islámského státu. Můžeme se podívat na Hizballáh a najednou vidíme v celé kráse iránské teroristy, kteří ovládají palestinské školy, kde se učí nikoli bojovat proti Izraeli, což by člověk ještě pochopil, ale učí se tam doslova a do písmene malé děti, že mají vraždit Židy. A to jsme zase tam, kde bychom být neměli a nakonec v konečném důsledku, kdyby se otočila válka v Sýrii a místo islámského státu tam většinu území ovládal Irán a proti němu bojovali sunité,
tak nakonec ten výsledek bude úplně stejný. Opět narazíme na nepřátelský, roztahovačný islám. Já bych to z hlediska Evropy ještě bych doplnil jednu věc. Pan Okamura tady zmiňoval proamerické arabské diktatury. Já bych z tohoto hlediska se držel velmi zpátky, to je taky takový mýtus. Já jsem tam byl a zjistil jsem, že oni ty proamerické diktatury zaprvé jsou proamerické jenom v tom nejvyšším patře. Těch různých šejků, jejich početných až tisícičlenných rodin, různých těch dalších vládnoucích rodin, které se tváří teda proamericky. Ale ve chvíli, kdy jste si s nimi sedli, tak jste zjistili, že oni Američany nemohou ani cítit. Pro ně byl Američan vždycky ten největší blbec. Kdo chodil v poledne na slunci, byl Američan, kdo se v poledne opaloval, byl Američan. Jo, takže představa, že oni jsou moc proameričtí, je poněkud scestná. Oni jsou proameričtí, protože se jim to hodí a to jednostranně. Oni mají takový sociálně parazitující přístup. To znamená, když mohou od Američanů získat zbraně, když jim mohou prodávat ropu, když od nich získávají vojenskou pomoc a když Spojené státy podporují případně jejich expanzi, což je momentálně bohužel záležitost Saúdské Arábie a Turecka. Ale jinak bych je nepodezříval z toho, že oni mají rádi kohokoliv, kdo nepatří do jejich komunity. Pak je tady otázka, vlastně, kterou ještě bychom měli zdůraznit těm tajným službám. Zažil jsem i tajné služby v Iráku především. A musím říct, že jestli mě něco velmi, a opět zdůrazňuji, velmi zklamalo, tak to byla naše vojenská rozvědka. Já nebudu mluvit o civilní, tu neznám. Ale už tehdy vznikla situace, kdy jsem zjistil, že naše vojenská rozvědka už nepracuje jako rozvědka, ale jako dálkový průzkum, který se daleko více než znalostním expertům podobá bandě svalnatých vyholenců pana Páleníka, kteří se někde předvádějí pobíháním v terénu s dalekohledem v ruce. A vzhledem k tomu, že jsem zjistil, že někteří moji známí z vojenské rozvědky odešli a řekl bych, ten páleníkovský vývoj pokračuje, tak aspoň vojenskou rozvědku vidím dost mizerně. Konec konců odrazem je i takzvané pracoviště nějakých strategických informací, které vzniklo asi před 2,5 rokem v Brně na Univerzitě obrany. Já jsem mu pomáhal zakládat panu Karafovi a představoval jsem si, že to bude analytické pracoviště. A když se podíváte na to, co vlastně toto pracoviště za 2,5 roku udělalo, je řízeno bývalým generálem zpravodajské služby Mičánkem, tak zjistíte, že neudělalo jedinou pořádnou analýzu, protože oni ani neví, jak ta analýza má vypadat. Oni neví, jak má vypadat, zdůraznuju. Za druhé tam učí jakési plky, frekventanty Univerzity obrany, kteří jako vysokoškoláci neznají ani základy fyziky. To jsem zjistil od jednoho jejich profesora, žasnul se. A hlavním a úspěšným výtvorem jejich byla informace na téma ruská propaganda v naší republice. To znamená, je to výtvor, který bych zařadil někam do úrovně politruků z černých baronů. Ale rozhodně ne tedy na úroveň analytického pracoviště. No a za to pan Mičánek se dostává na pozici šéfa školy NATO v Itálii. To ovšem tedy prezentuje skutečně naprosto ilustrativně úroveň zpravodajských služeb a informačního systému států NATO. My jsme se totiž dostali do situace, kdy, a to jsem opět se zděšením sledoval v Iráku a Kuvajtu, došel jsem k názoru, že americká armáda současnosti se podobá sovětské armádě doby Leonida Brežněva. Utápí se v ideologii, tupé buzeraci a násilí. Je nepružná, drahá a špatná. Proto také ty mizerné výsledky. Prohraná válka v Afghánistánu, prohraná válka v Iráku a řada dalších akcí, které jsou spíše horší než lepší. A zde se musíme teda zeptat, je to špatná práce zpravodajských služeb? Mimochodem odborníci říkají, že Sovětský svaz se zhroutil proto, že slavná KGB se stala cestovní kanceláří pro různé protekční synky.
přestala tudíž pracovat a stala se vlastně zdrojem jejich, řekněme, vyššího životního standardu. A mně tak bohužel začínají připadat i mnohé západní zpravodajské služby, o naší vojenské teda ani nemluvím. A nebo tedy jsou ty zpravodajské služby dobré a v tom případě jejich výstupy politici ignorují. Potom se ptám, na čem máme a proč na nich speme peníze. Zde bych doplnil ještě jeden důležitý fakt. Co se týče prostoru Sýrie, Turecka a Iráku, tak tam vlastně jsou pouze 2 funkční zpravodajské služby. To je v první řadě izraelská, která tam funguje dlouhodobě, desítky let, a už ji tam v podstatě nedokážou najít. A druhá je vlastně turecká, která tam nějakým způsobem funguje, a co je zajímavé, ona funguje ve spolupráci s Kurdy. Turkům se podařilo v podstatě za desítky let, v podstatě řekl bych teroru, zlomit určitou skupinu Kurdů, protože pokud to nevíte, tak Kurdové se nesměli desítky let v Turecku ani nazývat Kurdové, museli se nazývat horští Turci. A jako důvod boje proti nim byl v podstatě pitomý název jakési té jejich dělnické strany. Ale faktem je, že Turci tam naprosto brutálně odnárodňovali Kurdy a pokud se jim je podařilo donutit ke spolupráci, tak je posílají do světa a zde fungují jako agenti, včetně teda naší republiky. Takže to je taky taková ukázka, jak vlastně fungují tyto zpravodajské služby. Faktem je, kde jsou výstupy zpravodajských služeb na téma, že se na nás přivalí 1 milion muslimů. Nikde jsem nic nezaregistroval. Tady vždycky vyjde slavnostně výstup naší rozvědky, co bude a nebude. Zjistíte, že je to politický žvás na objednávku, ale nikdo z naší služby, která stejně do značné míry není nic jiného než hlasná trouba zahraničních služeb, ke kterým má vztah asi jako služka, tak ani tyto služby zahraniční nevarovaly předtím, že dojde naraz k takovéto akci, jako je islamizace Evropy. K čemu tedy tyto služby máme? A pokud varovali, proč politici nereagovali? To máme zároveň tedy i tu otázku islamizace, kterou jsem tady probíral průběžně. Já bych to v podstatě označil jako hybridní válku proti Evropské unii, která je z hlediska islámských ambicí, ať už Turecka nebo Saudské Arábie, vlastně přirozeným cílem a nepřítelem. Je to návrat Osmanské říše na Balkán, byl by to návrat vlastně muslimů do Španělska, odkud byli vyhnáni. A samozřejmě je to rozředění jejich vlastních ekonomických problémů, kdy teda ty nejméně použitelné by nám z radosti nacpali sem, aby jsme je živili. A díky tomu tady máme vlastně druhou skupinu mýtů, a to jsou mýty, které šíří Evropská unie, paní Merkelová a naše média, počínaje tedy naší skvělou a pravdomluvnou českou televizí na téma islamizace. Myslím, že je všichni známe. Vysvětlují nám, jak potřebujeme tady nutně muslimy, protože nám chybí pracovní místa. Je zajímavé, že v Německu byla téměř nulová nezaměstnanost, nebo velmi malá, ale 30% Turků žijících dlouhodobě v Německu nepracovalo a vesele pobíralo sociální podporu. Německo zároveň 25 let blokovalo širšímu přístupu našich lidí na německý pracovní trh. A to jsou lidé, kteří jsou evropští, mají přibližně stejné vzdělání, jsou schopni a ochotni se naučit jazyk a většinou něco umí pracovně, mají pracovní návyky a tak dále. A najednou se tvrdí, že budou schopni integrovat, řekněme, 1,5 milionu, 2 etnických cizinců, kteří se integrovat nechtějí, jak prohlásil nakonec ten Trevor Phillips v Británii, řekl, že to je urážka očekávat vůbec, že se budou integrovat muslimové. Za druhé, část těchto lidí je negramotná, většina z nich má vzdělání na úrovni asi 3. třídy obecné školy. Jak chtějí tyto lidi Němci využít? Pak tady máme další mýtus, který šíří paní Merkelová, že se vrátí
po ukončení války. Nikdo z nich se vrátit nechce. Německá policie uvádí, že se vrátit nechtějí. Turecké ozbrojené složky uvádějí, že Syřané se nechtějí vrátit přes hranice do Sýrie. A kam se bude vracet těch 60, možná i podstatně víc procent těch, kteří vůbec ze Sýrie nejsou, před nikým neutekli a nalezli do Německa. To znamená, že pro ně žádný konec války není. Pro ně je vítězná válka to, že přišli někam, budou dostávat na sociálních dávkách víc než průměrný občan naší republiky výplatu. Takže problém je podle mého názoru především v tom, že my se tady stáváme obětí mýtů a různé propagandy, kterou šíří jak vedení Evropské unie, tak naše média. A proti tomu je třeba